Vystoupíme k bodu 6, je to diskuze. Ano, paní ředitelé, taková slova. Já bych chtěl zaprvé poděkovat všem voličům, kteří přišli k volbám, hlavně teda těm, kteří volili nás, protože těm ostatním věřím, že účast bude příští volbách nějaká vyšší. Každopádně chtěl bych zde ještě jeden návrh, dávat tyto návrhy na hlavu, to řekneme připomínkového řízení příštího zastupitelstva a není to návrh, který by byl nějakým způsobem zásadní pro Lipčice, nicméně i tak na ní dávám teď těch 30 dní, kdy máme další zastupitelstvo, jak už tady padlo z úst Pavla Bartoše, tak aby se všichni zastupitelé měli možnost s tím zpřednávat, protože když ne, já to uznám. Konkrétně se to týká návrhu na statut Lipčických novin. Myslím si, že je hodné přijmout nová pravidla pro jejich publikaci, zejména proto, aby byly Lipčické noviny připravené také na svou elektronickou verzi, kterou na webu Lipčic. Mám tu hlavní body, zejména je tedy o to, že bych měla být zavedena elektronická verze, za druhé se počítá se vznikem redakční rady jako výboru zastupitelstva a to ideálně tak, aby v ní byly zastoupeni všichni, která jsou zastupitelstvo, tím myslím, že tam je ta koalice, která má dnes, která to zastupuje vládu na Lipčice, mě by tam i tak měla svůj většinu. Kromě toho za to pravidla zapracovávají do statutu Lipčických novin v rámci pravidla, která jsou nová v rámci tiskového zákona, který byl přijat poměrně nedávno a pravidla politická novina je povinně nějakým způsobem upravit na technické požadavky, včetně toho, že stanoví pevné lhůty pro příjem článku a stanoví povinnost odpovědného redaktora informovat i ostatní subjekty, zejména ty, které jsou zastoupeny v redakční radě, což se předpokládá i budou všechny subjekty Lipčických zastupitelstvů. A samozřejmě případně další různé subjekty, které se bude vyskytovat na jejich výsledky. Jsou to dva pravidla, já vám je tady rozdám a budu vstoupit na další radě. Děkuji Jiřímu Suchorovi. Další do diskuze. Chcete mikrofon? Já jsem Petr Šentel, tam mluvím jenom za sebe. Já bych chtěl pogratulovat z celého srdce panu novému staronovému starostovi, který dostává další 4 roky k tomu, aby pochopil, že opozice není sabotáž, že to nejsou samotéři, kteří mu vyčí jeho hodně. Při té příležitosti bych rád vyzval pan starostu jako ukončení relevantní kolegy kampaně se omluvil veřejně, pokud možno písemně, panu bakaláři Martin Šiftovi a zejména jeho ženě za to, že publikoval obrázek, ne, publikoval ho neoprávný obrázek těch domů, přiřadil k němu ten hlasní interakční text. Věřím tomu, že pan starosta najde hodnou formu, aby tak veřejně, pokud budeme písemně, otevřeně a slušně učinit. Já jsem připraven se kdykoliv, komukoliv omluvit, pokud mu skřivně vlast na hlavě, pokud porušit zákon, pane doktore, vy žijete v Lipčici od narození, jestli se nemýlím. Lipčice znáte. My jsme podepsali před 2 lety smlouvu s našimi dokumenty, bývalými zastupitelstvy, kde jsme se snažili naformulovat zásady tak, aby jsme spolu mohli vydat. Tuto smlouvu jsme subjekty podepsali a byl mezi nimi i zmíněný úplně. Tato smlouva dodržena nebyla. Já, pokud Mati mi řekne, ano, Pavle, protože jsme si kdysi říkali, já myslím, že stále se říkáme, je to prostě Mati. Já se mu mluvím, proč ne? Ale nevidím důvody jako komunikátor, abyste mě k tomu vyzýval.
A já si myslím, že vy, pane doktore, kteří jste oblepili Rybčice a rozdělili Rybčice venku, tak zrovna z vašich ústa nezní dobře. Děkuji. Ale já se klidně omluvím. Já s tím problém nemám. Začalo dít.
Podle mě se otevřela cesta k demokracii, k tomu, co desítky let v České republice žilo. Zvažte prosím, jestli u dnešního dne demokracie je tady u nás vyčistí. Děkuji. Zase musím konstatovat, že demokracie jsou volby. Abyste vyjádřili nějaké hlasy, já zase naopak doporučuji, abyste si prohlédli výsledky. Jestli toto nepovažujete za demokracii, tak dáváte počet počet. Dál jsem se pan Hledník. Ano. Já bych chtěl říct jednu jedinou věc, a to říct tady celý ty opozici. Koukal jsem na celou tu dobu, jak jsem tady hlasoval. V pořádku. Vyhráli jste volby, je to v pořádku, nic proti tomu nemám. A gratuluju vám, protože jste vy jako Liběhrad jste v Lipticích udělali strašně moc pro lidi. Ať se podívají, když to nechtějí vidět, ať si projdou Liptice a uvidějí to. To je za prvé. Za druhý, měl se tady odsouhlasit nějaká dotace na koupě nějakého stroje. Ten stroj je zapotřebí proto, aby to bylo ještě lepší v Lipticích. A co jste udělali vy pro to? Vy byste tady málem sabotovali, že by se vůbec neodsouhlasilo. Kde to jsme? Když to jde, když jde o Lipčice, tak byste se měli držet toho, kde jste byli zvolení lipčickýma občanama a měli byste dělat pro Lipčice tolik, jak udělají ty ostatní. Nejsporu tomu. Právo, aby si mysleli, že to černý. Oni jsou zvoleni zase.
jste nějak, a ne, aby jste bojovali jeden proti druhému. Teď jsme to začali, nevím, to už jich třeba bylo, i to se jim nestává. Chápeme.
mohly být projednány radou města. V případě časové tísně nejpozději dva kalendářní dny předem před konáním zastupitelstva. Tento bod se týká i případně protinávrhů v rámci schválení a úpravy rozpočtu města, případně zásadní doplnění při připomínky na jiným projednáním bodu. Dva dny předem. Ne. Paní majitelko.